Máš kuligání, kurva. Hlavně ne proti slunci. Makej, vole, kurva! Jedu ty vole, ty více! Vole, to je za hlavu, vole. Tam. Tady. Leží v kajaku. Netoč, ty vole, to je bezpečný, ty vole. Vědět, ty vole. Kovenkel, ty vole. Nech to, ty vole. To je dravec, to řekl. Já jsem do prdel. To je dravec. Nech to, cápku, fakt neblbni, ty vole. Já to nedělám, vole. Já jsem to nedělal do piče, vole. Borec, co tam postavil kolik baráků. Pane Klery. Lorenz. Pan Lorenz. To je pan Lorenz. Takhle už tady postavil několik baráků. Nehoupát. Já vůbec to nevidím už, ale natáčím jako na to prostě. Našlepo, protože to fakt nevidím. Tak počkej, tak tam bude voda teď. Musíš v objektivu. Tak. Tam bude břeh a dlouho nic, ne, pak tam bude voda a dlouho nic. Ne, teď se Marek podívá na sebe ještě a zasměje se. Marko, podívej se, Luka.